případě loupeží u obchodního domu v Náchodě vynesl krajský soud v Hradci Králové zmírňující rozsudek. Z prvního přepadení si pachatel odnesl 1 milion 300 tisíc korun, druhé se mu ale zvrtlo, když kombinací slzného spreje a paralyzéru zapálil pracovnici bezpečnostní agentury. 30-letému Lukáši Tichému dnes soud zkrátil původní 8letý trest o rok. Přesto se opět na místě odvolal. Při útoku mu měl podle obžaloby pomáhat Ludvík Vaněk. Toho soud ale zcela zprostil obžaloby.